Vážení přátelé, dnes se ve Štrasburku hlasovalo o dvou rezolucích. O situaci v Moldávii a o situaci v Gruzii. Obě rezoluce byly schváleny většinou asi 85% poslanců. Byly to opět důrazné rady, jak má lid Moldávie a Gruzie rozhodovat o vlastních záležitostech. Jejich obrana před cizím vměšováním proti neziskovkám placeným ze zahraničí byla označována jako ohrožení demokracie. Politická strana, která má v gruzínském parlamentu většinu, prý nevyjadřuje zájem naprosté většiny gruzínských obyvatel vstoupit do Evropské unie a Severoatlantického paktu. Předpokládám, že kolektivní západ se bude snažit vyvolat převrat podobný Majdanu, kde stříleli gruzínští ostřelovači. Předpokládám, že Evropský parlament neuzná výsledky voleb v Gruzii ani v Moldávii. Západu se už nedaří všude dosazovat svoje prezidenty. Moldavské vládě se snaží Evropský parlament diktovat, s kým smí Moldávie obchodovat a jaké smí jejich parlament přijímat zákony. Eurounijní demokracie zahrnuje cenzuru, politické vězně, politické neziskovky, placené ze zahraničí, ovládání médií hlavního proudu a tak dále. Je to demokracie jako řemeslo.